Hare Krishna. So, I'd like to thank Sankirtan Prabhu for inviting us here for this Sangha, Sadhu Sangha. You're going to translate as a... You're going to translate. Yes. Takže děkuji Sankirtanovi, že mě sem pozval, aby jsem se mohl zúčastnit této sangy. We've just come from France. Some of you have been to France. You kindly came earlier this year. Sankirtan Prabhu and other devotees came to France earlier this year. Thank you. Takže přijeli jsme z Francie a tady my jsme taky byli. A Sankirtan vzal svoje oddané do Francie v zimě se podívat za náma. How many of you live here? Kdo z vás tady žije? How many live here? Kdo žije tady? About 11 adults and 10 children living here. And then we are also staying at the Brahmachari group often. From Brno? From Brno, yeah. How many live in Brno? Kdo z vás žije v Brně? That's you. And where does everyone else come from? Where do they come from? All the other. A odkud jste všichni teda přijeli? Vaikunthi. Some from Atlanta. From Atlanta. There's almost as many from Atlanta as there are from Gujarat. And where's the rest? The majority are not from any of those places. Where are they from? A většina vypadá, že nejsou ani z jednoho z těchto míst, odkud jsou všichni. They don't know where they're from. Sami neví. What's that, Luxembourg? Bulgaria. You're from Bulgaria. Oh, wonderful. Anywhere else? Are you from that community in the hills? There's one place there up in the hills in Bulgaria. Do you come from there? Yeah? New Radha Londonishwar or something? Yeah, he writes to me regularly. He call it New Radha Londonishwar Dam or something. Oh, there. Yeah, in Bulgaria. Londonishwara. New Radha Londonishwar. Takže oni jsou tam, mají komunitu v horách, Patita Pávana Prabhu tam je a mají tam božstva Nový London Ishvara. And what's the name of your project here? Here? Yeah. Nava Gókula. Oh, Gókula. Like manor. Nice. And that's one from Bulgaria. Anywhere else? Who's from Russia? Ukraine. Have you recently come because of the war? Have you come because of the war? Did you come because of the war? Good, welcome. And Russia, and anywhere else? Lithuania. All coming for the festival, Sadhu Sangha. I'm sure there's many other countries because most of the devotees have not put their hands up. But they will be from Czech, other parts of Czech and Slovakia. Slovakia. Who's from Slovakia? There's the Slovakians, quite a few. And from Czech, other than Brno and Nova Gókula. Kdo je z Česka, ale ne jinde než z Brna? Czech. So welcome. Thank you for all coming. Tak děkuju vám, že jste všichni přijeli. I'm sure you have a wonderful, spiritually uplifting experience. Budeme mít určitě duchovně povznášející zkušenost spolu. So this is my second time here. Jsem tady po druhé. We visited 3 years ago before COVID. Naposledy jsem tu byl před 3 lety, to bylo ještě před covidem. So we're reading the first verse of this canto. Čteme první verš z 5. zpěvu. Tell me, it's a long purport. It's a long. You can read part of it if you like. Well, I don't mind reading it all, but take a long time. Yeah. They all speak different languages then.
What about the devotees from Russia, Lithuania, Bulgaria? How will they understand if you speak They understand English. English, okay. So English and Czech is enough. Huh? Yeah, that's enough. Okay. Should we read the summary or not? You can start with the verse. Start with the verse. Yeah. Long time. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Rishabhavacha. Rishabhavacha. Nayam. Dehabhajam. Niloke. Kashtan. Kaman. Arhate. Vidbhujam. Ye. Tapo. Divyam. Putraka. Yena. Sattvam. Shudyet. Yasmad. Brahmasokyam. Vanantam. Vishabhuvacha. Nayang deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shudyad yasmad brahma sokyam tvanantam. Vishabhuvacha. Nayang deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shudyad yasmad brahma sokyam tvanantam. Vishabhuvacha. Nayam deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhajam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shudyad yasmad brahma sokyam tvanantam. Nayam deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shuddhyet yasmad brahma sokyam tvanantam. Vishabhuvacha. Nayam deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shuddhyet yasmad brahma sokyam tvanantam. Rishabhavacha. Nayam deho deha bhajam niloke. Nayam deho deha bhajam niloke. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Kashtan kamanarhate vidbhujam ye. Tapodivyam putraka yena sattvam. Shuddhyet yasmad brahma sokyam tvanantam.
ladies, Mataji's. Deho deho bhajami loke Ashtan kamana hate vid bhujanye Tapo divyam putrakayena sattvam Shudhirjasmat brahmasokyam panantam Rishabhavacha Nayam deha deha bhajam nirloke Kashtan kamanarhate bhujame Divyam putrakayena sattvam Shudhirjasmat brahmasokyam panantam Rishabha uvacha Rishabhavacha Lord Rishabhadev said, Lord Rishabhadev said, Pán Rishabhadeva řekl, No, no, not. no, ne, I am this, toto, deha, deha, body. tělo, Deha bhajam, deha bhajam, of all living entities who have accepted material bodies. of all living entities who have accepted the material body. Ze všech živých bytostí, které přijali hmotná těla. Nriloke, in this world, In this world. V tomto světě. kashtan, Kashtan. troublesome, Troublesome. Namáhavý. kaman, sense gratification, Smyslový požitek. arhate, deserves, Zasluhuje. fit bhujam, of stool eaters, Stool eaters. Těch, kteří žerou výkaly. yea, which, Který. tapaha, austerities and penances, Askeze. divyam, Yam. divine, Divine. Božská. putrakaha, my dear sons, Moji milí synové. yena, by which, Kterou. sattvam, Sattvam. the heart, The heart. Srdce. shujet, becomes purified, Becomes purified. Očistí se. yasmat, Jasmát. from which, From which. say it in Czech, from which, Jo. Z čehož? brahmasokyam, Brahmasokyam. spiritual happiness, Spiritual happiness. Duchovní štěstí. two, certainly, Jistě. anantam, unending. Unending. Nekončící. Translation purport by Srila Prabhupada. Lord Rishabhadev told his sons, my dear boys, of all the living entities who have accepted material bodies in this world, one who has been awarded this human form should not work hard day and night simply for sense gratification, which is available even for dogs and hogs that eat stool. One should engage in penance and austerity to attain the divine position of devotional service. By such activity, one's heart is purified, and when one attains this position, he attains eternal blissful life, which is transcendental to material happiness and which continues forever. Pán Rishabhadeva řekl svým synům, moji milí chlapci, ze všech živých bytostí, které v tomto světě přijali hmotná těla, nemá ta, již byla dána lidská podoba, ve dne v noci těžce pracovat jen pro smyslový požitek, který je dostupný i pro psy a prasata, požírající výkaly. Člověk se má podrobit askezi, aby dosáhl božského postavení oddané služby.
tak se očistí jeho srdce a když tohoto postavení dosáhne, získá věčný, blažený život, jenž je transcendentální hmotnému štěstí. Purport. In this verse, Lord Rishabhadeva tells his sons about the importance of human life. The word deha bhak refers to anyone who accepts a material body. Oh, but the living entity who is awarded the human form must act differently from animals. Translation. V tomto verši Rishabhadeva poučuje své syny o důležitosti lidského života. Výraz deha bhák se vztahuje na kohokoliv, kdo přijal hmotné tělo, ale živá bytost, která obdržela lidskou podobu, musí jednat jinak než zvířata. Animals like dogs and hogs enjoy sense gratification by eating stew. After undergoing severe hardships all day, human beings are trying to enjoy themselves at night by eating, drinking, having sex and sleeping. Zvířata jako psi a prasata mají smyslový požitek z požírání výkalů. Lidé si po těžké celodenní námaze chtějí v noci užívat jídla, pití, sexu a spánku a přitom si musí také zajišťovat náležitou obranu. At the same time they have to properly defend themselves. However, this is not human civilization. Human life means voluntarily practicing suffering for the advancement of spiritual life. Lidský život znamená dobrovolně podstupovat To však není lidská civilizace. Lidský život znamená dobrovolně podstupovat utrpení ve prospěch rozvoje duchovního života. There is of course suffering in the lives of animals and plants which are suffering due to their past misdeeds. However, human beings should voluntarily accept suffering in the form of austerities and penances in order to attain the divine life. After attaining the divine life, one can enjoy happiness eternally. V životech zvířat a rostlin je samozřejmě také přítomno utrpení, neboť trpí za své minulé přečiny. Lidé by však měli dobrovolně přijmout utrpení v podobě askeze, aby dosáhli božského života. Jakmile ho dosáhnou, mohou si užívat věčného štěstí. After all, every living entity is trying to enjoy happiness, but as long as one is engaged in a material body, he has to suffer different kinds of misery. Každá živá bytost si chce ve skutečnosti užívat štěstí, ale dokud je uvězněna v hmotném těle, musí zakoušet různé druhy utrpení. A higher sense is present in the human form. We should act according to superior advice in order to attain eternal happiness and go back to Godhead. V lidské podobě je přítomno vyšší vědomí. Měli bychom jednat podle rady z vyššího zdroje, abychom dosáhli věčného štěstí a vrátili se k Bohu. It is significant in this verse that the government and the natural guardian, the father, should educate subordinates and raise them to Krishna consciousness. Významné je, že vláda a přirozený opatrovatel otec mají své podřízené vzdělávat a vychovávat k vědomí Kršny. Devoid of Krishna consciousness, every living being suffers in this cycle of birth and death perpetually. To relieve them from this bondage and enable them to become blissful and happy, Bhakti yoga should be taught. Bez vědomí Kršny každá živá bytost neustále trpí v koloběhu zrození a smrti. Aby mohli všichni získat osvobození z tohoto otroctví a být blažení a šťastní, je třeba učit bhakti jogu. A foolish civilization neglects to teach people how to rise to the platform of bhakti yoga. Without Krishna consciousness, a person is no better than a hog or a dog. Bláhová civilizace opomíjí učit lidi, jak dosáhnout úrovně bhakti jogy. Bez vědomí Kršny však není člověk o nic lepší než prase nebo pes. The instructions of Rishabhadeva are very essential at the present moment. People are being educated and trained to work very hard for sense gratification, and there is no sublime aim in life. Rishabhadevovy pokyny jsou v současné době velice potřebné. Lidé se teoreticky a prakticky učí, jak těžce pracovat pro smyslový požitek a vyšší životní cíl neexistuje. A man travels to earn his livelihood, leaving home early in the morning, catching a local train, packed in a compartment. He has to stand for an hour or two in order to reach the place of business. Muž musí cestovat za živobytím.
Odejde brzy ráno z domova a nastoupí do vlaku, ve kterém se mačká s ostatními. Then again he takes a bus to get to the office. At the office he works hard from 9 to 5. Then he takes 2 or 3 hours to return home. Hodinu nebo 2 musí prostát, aby se dostal na místo svého pracoviště a poté ho ještě čeká cesta autobusem. V kanceláři od 9 hodin ráno do 5 hodin večer těžce pracuje a pak mu trvá 2 nebo 3 hodiny, než se vrátí domů. After eating, he has sex and goes to sleep. Nají se, má pohlavní styk a jde spát. For all this hardship, his only happiness is a little sex. Yai mai tunadi grihamedi sukam hitu cham. Rishabdev clearly states that human life is not meant for this kind of existence which is enjoyed even by dogs and hogs. Jeho jediným štěstím za všechny tyto těžkosti je trocha sexu. Jan maithunády grhamedhi sukham hitucham. Rishabhadeva jasně prohlašuje, že lidský život není určen pro takovouto existenci, které si užívají i psi a prasata. The alternative is mentioned. Human life is meant for tapasya, austerity and penance. By tapasya one can get out of the material clutches. Ti dokonce ani nemusí kvůli sexu tolik dřít. Člověk by se neměl pokoušet napodobovat psi a prasata, měl by se snažit žít jinak. Zde je uvedená alternativa. Lidský život je určen pro tapasyu a askezi. Tapasyou se lze vysvobodit z hmotného zajetí. When one is situated in Krishna consciousness, devotional service, his happiness is guaranteed eternally. By taking to bhakti yoga, devotional service, one's existence is purified. Když člověk dosáhne úrovně vědomí Krišny oddané služby, jeho štěstí je zaručené navždy. Začne-li praktikovat bhakti jogu oddanou službu, očistí se tím jeho existence. The living entity is seeking happiness life after life, but he can make a solution to all his problems simply by practicing bhakti yoga. Thus he immediately becomes eligible to return home back to Godhead. Živá bytost hledá štěstí jeden život za druhým, ale všechny své problémy může jednoduše vyřešit praktikováním bhakti jogy. Pak se bezprostředně kvalifikuje pro návrat domů zpátky k Bohu. To potvrzuje Bhagavad Gita 4.9. Then he immediately becomes eligible to return home back to Godhead. As confirmed in Bhagavad Gita, Jama Karma Chame Divyam Evam Yoveti Tatvataha Chakvadeham Punarjanma Naiti Mameti Surjuna. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. Je to potvrzuje Bhagavad Gita. Ten, kdo zná transcendentální povahu mého zjevení a mých činností, se po opuštění současného těla nezrodí znovu v tomto hmotném světě, ale dosáhne mého věčného sídla, O Arjuno. Jai Shri Prabhupada ki jai. Jai. Hare Krishna. So throughout the Srimad Bhagavatam, the continual, you could say, example, instructions are there to give the living entity clear understanding what the goal of life is. Skrze celý Šrimad Bhagavatam se prolíná neustále pokyny a informace pro živou bytost, co je vlastně cílem života. Mm-hmm. Yeah. In every canto we find maybe slightly differently worded, but the same general instructions are given there in the first canto, second chapter, the third canto, and the 25th chapter. Everywhere we find these instructions like Lord Rishabdev is giving here. A v každém zpěvu Šrimad Bhagavatamu prakticky nacházíme tento stejný pokyn, který zde dává Rishabhadev, ať už je to ve druhém zpěvu, ve třetím zpěvu a tak dále. Je to možná jinými slovy, ale je tam uvedeno to stejné. Human life is not meant for sense gratification. A to je, že lidský život není určen pro uspokojování smyslů. We should maintain our life, a human life, to sustain our health, etc. But human life is meant for self-realization. It's not meant for sense gratification. Můžeme používat to tělo, nebo používat smysly, abychom udrželi to tělo pohromadě, ale ten smysl života není uspokojování smyslu, ale seberealizace. Those who utilize this human life for sense gratification, as mentioned here, are no better than the animals.
ti, kteří využívají lidský život jenom k tomu, aby uspokojovali smysly, tak jsou zde popsáni, že nejsou lepší než zvířata. They're no better than dogs or asses. Nejsou lepší než psy nebo osly. Not interested in the subject matter of Krishna Katha. Nezajímají se o Krishna Katha. The subject matter of the hearing is likened, as we also read in the first canto, to the food of crows. Stejně jako je popsáno v Bhagavatamu, že to je pro vrány celé. They're not interested in hearing subject glorifying the supreme personality. Že vrány se nezajímají o náměty, které opěvují slávu nejvyššího pána. Baba says here that in human life we have to accept suffering whether we like it or not. A Šrila Prabhupáda vysvětluje, že v lidském životě my musíme přijmout to trpení, ať už se nám to líbí nebo nelíbí. Every species of life, suffering is there. V každém životním druhu je utrpení. Dukkhalayam shashvatam, we cannot avoid it because the constitutional nature of the material world is such that it is a place of suffering. A my se tomu nemůžeme vyhnout, protože konstituční postavení tohoto světa je, že to je místo určené pro utrpení. The word mentioned here, tapasya, austerities and penance, also means suffering. A je zde zmíněno slovo tapasya, že to odříkání je vlastně, askeze odříkání je taky utrpení. People in general, they undergo so much austerity to try to achieve a little bit of sense gratification. A lidé se obecně snaží podstupovat mnoho odříkání, mnoho utrpení proto, aby získali trošku smyslového požitku. Yeah, example given here in the ass who works very hard all day long just for a little grass at the end of the day. A je zde dán příklad osla, který pracuje celý den velice tvrdě a pak má za to trošku trávy. Perhaps not quite so much in Brno, but in big cities, and particularly Prabhupada's referring to, say, Bombay, for instance, Mumbai. Tak třeba v Brně to nemusí být úplně tolik aktuální, ale ve velkých městech, jako je Mumbai, where people take a train, 1 hour, 2 hours on the train to get to the city, then they have to take a big rickshaw or a bus or something to get to their office. They take 2 to 3 hours reaching their office in the morning. Musí jet 2 hodiny vlakem, aby se vůbec dostali do centra města a tam ještě si musí vzít rikšu nebo autobus a jet další dobu, než se dostanou do kanceláře, a tak jim to trvá 2-3 hodiny, než se vůbec dostanou do práce. In many big cities now, people leave for work at 5 o'clock in the morning. A v mnoha velkých městech lidi odjezdí do práce v 5 hodin ráno odjíždí. You're getting up to come to Mangalarti at 5 o'clock. They're getting up to go to work. Takže vy vstáváte, abyste v 5 hodin přišli na Mangala Arati a oni vstávají, aby na 5. mohli odjet do práce. Why they do that? Because if they leave later, they take 2 or 3 hours to get to work. If they leave at 5 o'clock, they can do it quicker. A proč to dělají? Je protože když pojedou později, tak už to bude trvat daleko díl, 2-3 hodiny, než se tam vůbec dostanou. Takže když odjedou zavčas, tak to stihnou rychleji. A pak ještě dospávají, když se dostanou do města. This is their day and they get back at 7, 8 o'clock at night. Pak se vrátí domů v 7 nebo v 8 večer. Hardly any time for anything to eat something, and then they're very tired. Stěží měli čas se vůbec něco sníst a jsou velice unavení. They get a little bit of money. Za to trošku peněz si vydělají. Try to enjoy some sense gratification. Trošku se pokusí uspokojit své smysly. But this is likened in Shrama Eva Kevalam as a waste of time. A je to popsáno jako Shrama Eva Kevalam, je to plýtvání časem. Simply accumulating further suffering. A nahromaďuje se vlastně jenom další utrpení. Karma. Další karma. Whereas the real purpose of human life is, yes, to work, to perform austerity, whatever is necessary to keep body and mind together. Skutečný smysl lidského života, ano, my musíme dělat nějaké odříkání, musíme pracovat, abychom udrželi tělo a duši pohromadě. But to utilize a human form of life specifically for the service of the Lord, Pumbidvija Shrestha Varnashrama Vibhagasha Snusitasya Dharmasya Sangsiddhir Haritoshanam. A specificky tuto lidskou životní podobu je potřeba využít proto, abychom uspokojili nejvyššího pána. And our endeavors, our desires, everything should be aimed at
no matter what our position in society, but should be aimed at pleasing the personality of Godhead. A naše touhy a i naše všechny činnosti by se měly směřovat jenom na to, jak potěšit nejvyšší osobnost božství. Austerity in that direction releases the living entity from suffering. A odříkání, které je zaměřeno tímto směrem, tak osvobozuje živou bytost z utrpení. But the conditioned soul cannot see it like that. Podmíněná duše to však tak nedokáže vidět. The devotees are suffering, they're not indulging in the usual forms of sense gratification. Oni trpí, když se nezaměstnávají ve svém obvyklém smyslovém požitku. Many people think the life of a devotee is worse than death. A mnoho lidí si právě proto myslí, že život oddaného je horší než smrt. Not possible, they say. Prakticky nemožný. It's like when Lord Zetland was asking one of Prabhupada's god brothers, can you make me a Brahmin? Jako pan Zetland, Lord Zetland se ptal jednoho z Prabhupádových duchovních bratrů, mohl byste ze mě udělat brahmanu? Prabhupada's god brother said, yes, we can do that. A on mu odpovídá, ano, samozřejmě. He said, how? Jak? And he said, you have to give up eating meat. You have no more illicit sex, no more gambling, no more intoxicant. Musí se vzdát jezení masa, žádný hazardování, žádná intoxikace a žádný nedovolený sex. Lord Zetland replied, impossible. A pan Lord Zetland odpověděl, nemožné. Most people this is not possible. They're too attached. A pro většinu lidí to je prakticky nemožné, jsou příliš připoutáni. One time Badri Narayan Swami, before he took sannyas, but he was telling the story of when he was at the Rath Yatra in Los Angeles one time. A Badri Narayan Swami ještě předtím, než přijal sannyas, tak popisuje příběh, když se účastnil jedné Ratha Yatry v Los Angeles. And they were serving prasadam at the end of the Rath Yatra. A na konci Ratha Yatry sloužili prasádam. And many hundreds, thousands of people queuing for prasadam. A tisíce lidí se tam řadilo pro prasádam. And some schoolboys were also in the queue, and they came to the place where the prasad was being served. A nějaký školáci tam se dostali taky do toho místa, kde se to prasádam sloužilo. And suddenly one lady came running up and said, "Don't touch that. Don't take it." A najednou přiběhla nějaká ženská a začala řvát, nedotýkejte se toho, vůbec to nejeste. And Badri said, "Why not, madam?" A Badri Narayan říká, proč ne, paní? She said, "I know what you put in that food." Já vím, co do toho jídla dáváte. I said, "What do you mean?" He said, A co tím jako myslíte? "I know you put intoxications in that food." Já vím, že tam dáváte intoxikaci do toho jídla. I said, "Why do you say like that?" A proč to říkáte? "How else would you be so happy? Jak jinak byste totiž mohli být tak šťastní? You don't have a little sex and you don't do this and you don't do that and so many things. It must be because you're putting intoxicants in your food." Takže vy nemáte sex a vy nemáte různý další věci a tak to musí být jenom, to je jenom kvůli tomu, že tam dáváte nějaký omamný látky do toho jídla, že jste tak šťastní. How could you possibly be so happy? Jak byste jinak mohli být tak šťastní? And then he said, "Well, maybe, madam, maybe because we don't take intoxicants or eat meat, etc. We're happy." No možná, paní, je to kvůli tomu, že právě nepoužíváme intoxikaci, nejíme maso a tak dále, tak jsme šťastní. That by chanting Hare Krishna and worshipping Krishna and doing devotional service, you can be very happy. Oni nerealizují, že zpíváním Hare Krishna, sloužením Krishna, vykonáváním oddané služby může být člověk velice šťasten. Prabhupada, remember, he wrote to us one letter, Prabhupada Vishnu Sankirtan Party in 1970, January 1973. V roce 73 v lednu nám šla Prabhupada napsal dopis pro Sankirtan Party s Prabhu Vishnu Swamím, co jsme měli. He said there that, you know, it's very, very, very austere. You're sleeping in a van and it's cold and you're taking bath in the cold water and no proper food and so on. A říkali, it's very austere. Je to velice odříkavé, jak žijete v autě ve venu, máte tam zimu, je chladno, spíte tam a nemáte dostatečně kvalitní stravu, je to velice odříkavé. But for you it's just fun. Ale pro vás je to jenom zábava.
You're enjoying it because it's for Krishna. Užíváte si toho, protože je to pro Kršnu. Krishna as the reservoir of pleasure, one naturally feels just as we connect with the sun, one feels warmth. When we connect with Krishna, we feel the qualities of Krishna. Tak když se takto propojíme s Kršnou, tak cítíme Kršnovy vlastnosti. When we connect with the sun from a long distance, we experience the qualities of light and heat, the qualities of the sun. Stejně jako když se napojíme na slunce i z velké dálky, vyjdeme na slunce, tak cítíme světlo a cítíme teplo. When we create Krishna as the reservoir of all pleasure, he's Satchidananda. So the closer we come to Krishna, the more we're connected to Krishna, the more we'll experience our natural Satchidananda also. A Kršna je rezervoár veškeré blaženosti, takže čím víc se přiblížíme ke Kršnovi, tak pocitujeme jeho vlastnosti a jsme víc a víc pohrouženi v Satchit Anandě. And if we turn away from Krishna, we may endeavor for happiness, but we receive the results of our karma. A když se odvrátíme od Kršny, tak si myslíme, že budeme hledat nějaké štěstí, ale ve skutečnosti jenom budeme obdržovat výsledky své karmy. Unavoidable suffering. Je to nevyhnutelné utrpení. Whatever species we're in, even if we're rich, we have some good karma, but still there's suffering there. Dokonce, i když jsme bohatí a můžeme mít nějakou dobrou karmu, tak přesto trpíme. And everything's a shashvatam, it's temporary. A je to ašášvatam, je to dočasné. We have, millions and millions and millions of dollars and all material facilities, still it will all be taken away sooner or later. A když můžeme miliony a miliony a miliony dolarů a tolik majetku, přesto nám to bude odebráno. And all of our endeavors end in suffering. A nakonec všechno naše úsilí skončí stejně v utrpení. So the real human life, the real knowledge, or the guidance, the teaching for human life is to not just avoid the reaction to our suffering, to our sinful activity or whatever. That's not the real point. A není skutečným významem a smyslem lidského života se jenom vyhnout reakcím za naše špatné činnosti. But to act in such a way that we get freed from suffering altogether. Ale je potřeba jednat takovým způsobem, aby jsme se tomu utrpení vyhnuli úplně. And that means to get to the root of the problem. To znamená dostat se k jádru problému. To move the very cause of karma, the very cause of our entanglement in this world. Ta samotná příčina té karmy, toho našeho zapletení v tomto světě. When we read in the Nectar Devotion that the symptoms or characteristics of pure devotional service, kleshagni, shubhada, these removal of sufferings and the awakening of happiness. A čteme v Nektaru oddanosti příznaky oddané služby jako kleshagni a shubhada, kdy odchází všechno nepříznivé a naopak přichází veškeré štěstí. In case of shubhada, it means when one becomes freed of the kleshagni, is the causes of suffering, not just the suffering itself. Shubhada, člověk bude šťastný, a kleshagni to není jenom, že se zbavíme toho utrpení, ale dokonce i příčin utrpení. One doesn't act anymore to assimilate or accumulate bad karmic reactions. Člověk už dále nevstřebává, nepřijímá špatné karmické reakce. This word tapa, which means austerity or suffering, so when we suffer, or so-called suffer, when we perform these austerities in devotional service, this not only releases us from the causes of suffering, but it also pleases Krishna. A když se věnujeme tomuto procesu tapa, neboli utrpení, jak je to tady překládáno, neboli druhu askeze, tak když ho vykonáváme pro Kršnu, tak nejenom, že se zbavíme těch příčin utrpení v tomto hmotném světě, ale také potěšíme Kršnu. And as feeding the stomach naturally satisfies the whole body, by performing austerities for the pleasure of Krishna according to his direction, then one gets released from the bondage of material existence and one's natural attraction for Krishna awakens. Stejně jako když nakrmíme žaludek, celé tělo dostane výživu, stejně tak když uspokojíme Kršnu, tak se zbavíme, tak budeme spokojeni a postupně přerušíme toto pouto v hmotné existenci. Yada nijasana yukta karma grunti bandhana, but
His process, one cuts karma going to the bundle and one cuts the knot of reactionary work. V tomto procesu člověk přesekne ten úzel té reakce za reakce přinášející práci. So this is the whole tapasya, the real tapasya, or the real penance, which the Lord speaks in the second canto, of course, to Lord Brahma, how important penance is. A to skutečné odříkání, ta tapa, o kterém mluví, tak tam mluví o tom Kršna ve druhém zpěvu pánu Brahmovi, jak je to moc důležité. Everything, even materially speaking, we see how people perform. So much penance to achieve material sense enjoyment. A dokonce v hmotném slova smyslu vidíme, kolik odříkání lidé jsou schopni podstoupit, aby obdrželi nějaký smyslový požitek. Years and years of studying at college and school and university. Roky a roky studia ve školách a univerzitách. Sometimes hardly sleeping, so much anxiety. Často ani pořádně nespí a jsou ve velké úzkosti. To achieve material success in any endeavor, serious endeavor, austerity or penance has to be performed. Když chce člověk dosáhnout materiálního úspěchu, tak je potřeba obrovského úsilí a je potřeba vykonávat odříkání. Working hard to achieve the goal. Těžká práce, aby člověk dosáhnul svého cíle. To get the result of one's study or to win a match. Aby člověk získal výsledek svého studia nebo třeba vyhrál nějaký závod. To attain a political position. Nebo dosáhl nějakého politického postavení. Whatever it is, people work hard for it. They sometimes undergo tremendous austerities to achieve their goals. Aby dosáhli těchto svých cílů, tak lidé jsou schopni opravdu velice těžko pracovat až úplně neuvěřitelným způsobem. What is the use of all of this activity? K čemu to všechno je, takové činnosti? A waste of time. Je to plýtvání časem. It will all be taken away. Všechno to bude odebráno. One then has to suffer the consequential sinful reactions. A pak člověk bude muset trpět následné hříšné reakce. When a devotee undergoes austerity and maybe restraining one's senses from the normal objects of the senses. A když oddaný podstupuje odříkání a snaží se stahovat své smysly od běžných objektů smyslového požitku, the Bible says, even if you're feeling happy, and we hope you are, that releases us from our good karma. If a devotee experiencing happiness in the course of his service, he's becoming freed from the good reactions from his past activity. Takže když člověk cítí štěstí při vykonávání oddané služby, což doufám, že cítíte, tak se člověk osvobozuje od své dobré karmy, kterou nahromadil za minulé činnosti. In general, don't think like that getting freed from the reactions of my good activity. A moc často tak nepřemýšlíme v tom, očistit se od reakcí za mé dobré činnosti. I want more reactions from my good activities, not getting freed from them. Já chci více reakcí za své dobré činnosti, ne se od nich osvobodit. Don't realize that as long as we're attached to this, or as long as we're working in this direction, we will never be able to experience the happiness of pure devotional service. A nerealizujeme, pokud si tady těchto věcí budeme na nich lpět a snažit se je na nich užívat, tak nezažijeme skutečné štěstí oddané služby. Freed from the reactions of both pious and sinful activities. Je nutné se očistit od reakcí jak zbožných, tak hříšných činností. When one suffers, one's getting free from whatever there is of one's sinful reactions. A když člověk trpí, tak se očišťuje od všech různých druhů hříšných reakcí. To clear our path to pure devotional service. A tak to kráčí po cestě čisté oddané služby. So this important teachings of Lord Rishabhdev in this 5th canto, 5th chapter, some of the most famous teachings in the Bhagavatam. To je velice slavné učení pána Rishabhdeva v tomto 5. kapitole 5. zpěvu, jednoho z nejslavnějších částí Šrimad Bhagavatamu. So I guess over the next, you're going to carry on with the same series of verses over the next 5 days, is that right? I think Bhakti Vikash Maharaj will speak on Vishnu Sahasranam. Oh, different subject. Yes. Very good. And what we should be glorifying or hearing is the topics of Krishna consciousness.
Že my musíme naslouchat, je to pro nás důležité naslouchat témata vědomí Kršny. And that is a penance. A to je odříkání. Penance is my heart, the Lord said to Brahma. Without penance nothing can be achieved. A odříkání je moje srdce, říkal Pán Brahmovi, a bez odříkání není možné čehokoliv dosáhnout. Penance in terms of it externally may vary. Vnějšně se odříkání, ty druhy odříkání mohou lišit. Given to us by Guru Shastra Sadhu. A je nám to předepsáno guruem, sádhuem a šástrou. The penance is to, you could say, to apply those instructions in our lives. A odříkání můžeme říct, že je právě aplikování těchto pokynů písem a sádu do našeho života. As Prabhupada said, if we do it in humble, submissive mood, performing the austerity recommended by our authorities, then one, quite contrary to suffering, one can feel great happiness. A když Prabhupada vysvětluje, když člověk vykonává toto odříkání podle pokynů písem a pod vedením sádhů a tak dále, tak ve skutečnosti bude zažívat velké štěstí. Well, it's above the happiness which, or the examples given in the Bhagavad Gita, the various happiness one gets from different activities. Above that, devotional service is above it. Toto štěstí, které můžeme získat, je daleko nadřazené různým druhým štěstí, které můžeme získat z aktivit v tomto světě, je úplně někde jinde. Right from the beginning, it can be very, very satisfying. Už od samotného začátku od dané služby to může být velmi a velmi uspokojující. It's not even necessarily, it might be, but it doesn't have to be, something which grows. It can be immediately experienced. Není to něco, co by muselo vždycky úplně postupně růst, ale někdy to můžeme opravdu zažívat okamžitě. And the material world describes in Bhagavad Gita that happiness that in the beginning tastes a little like poison, but in the end becomes like nectar, is happiness in the mode of goodness. My víme, že v kvalitě dobra to štěstí může být na začátku chutnat jako jed, ale postupně začne chutnat jako nektar na konci. And passion the other way around. A ve vášni je to obráceně. And ignorance is miserable all the way through. A nevědomost, tak to je utrpení jenom samo o sobě. Devotional service right from the beginning, you can feel very, very, very happy. A v oddané službě už od samého začátku se můžeme cítit opravdu velmi, velmi šťastnými. Just have to stay engaged in devotional service. Proto je důležité, aby jsme zůstali zaměstnáni v oddané službě. This way, always happiness forever. A tak budeme šťastní na pořád. Okay, I think we better finish there. It's probably 9:00 now. It is indeed. Hare Krishna. Hare Krishna. So a little bit tired after yesterday. We've had a blissful week of celebrations at New Mayapur. Já jsem trošku unavený po včerejším cestování. My jsme měli velice blažené oslavy teďka přes víkend v Novém Mayapuru. Lord Balaram's appearance day. Slavili jsme ve velkém zjevení. Big day, since there we have Lord Balaram Day. Big, nice, beautiful day of Lord Balaram. Zjevení pána Balaráma, pro nás je to velký den, protože máme překrásné velké bílé božstvo pána Balaráma, který instaloval samotný Prabhupád. A to je nejhlavnější festival roku. Kirtany, lekce, prasádam. We had Madhava with us for 4-5 days. Byl tam s námi Madhava po 4-5 dní. Wonderful kirtan leaders. A další úžasní kirtan lídři. So, very nice. There we saw, even though without, sometimes also eating was not short, we could say, but sometimes we were short. But sleeping, you don't want to sleep, you don't even necessarily want to eat, but the pleasure of Krishna Katha, of absorption in the association of devotees, hearing and chanting the holy name. Takže člověk tak vychutnává ve společnosti oddaných svaté jméno, že už ani potom nechce jíst ani spát. Dancing and dancing and dancing. A člověk chce jenom tančit a tančit a tančit. Serving the devotees. Sloužit oddaným. So this way one can be completely not just happy but freed from the
causes of suffering. A tímto způsobem nejenom, že budeme šťastní, ale také se osvobodíme od příčin utrpení. Activity based upon sense gratification, activity based upon the forgetfulness of Krishna, etc. Od činností, které jsou založeny na smyslovém požitku a na zapomnění na Kršnu. Krishna is present in that penance and take advantage of his presence. A Kršna je přítomen v tom odříkání, takže využijte té jeho přítomnosti. Krishna. Hare Krishna. You have to move on now, is it? We have questions or not? Otázky? Any questions? Schedule. Yeah, we can have questions. Okay. Try to keep awake. Chceš to říct anglicky? Okay, so when we perform devotional service, we are getting rid of the, co jsi říkal, reakcí nebo příčin? Yeah, even from the good karmic reactions, and also there is a, jak to bylo? Já jsem to. Varování. Yeah, it's a warning that we don't end up in. Okay, sorry. But when we do the mixed devotional service, then there is a risk that we will end up in heavenly planets. Yes, there is. There's a risk. Ano, ten risk tady je. When we chant the holy name, improperly, offensively or whatever, those risks are there. Když zpíváme svaté jméno nesprávným způsobem, s přestupky a tak dále. Those more reminder that we should try to cultivate pure devotional service. To je taková upomínka vždycky, abychom vykonávali čistou danou službu. Of course, no devotional service goes in vain. Samozřejmě žádná oddaná služba nikdy nevyjde na prázdno. At some point of time, if one doesn't persevere with one's devotional service, whatever, or goes to heaven, at some point of time one will get a chance to again take up devotional service, and in a way to, without the mixture, to come to pure devotional service. A i když člověk nějakým způsobem to nezvládne a poleví v oddané službě a nakonec skončí na těch nebeských planetách, tak přesto za nějakou dobu znovu začne s oddanou službou a dosáhne postupně čisté oddané služby. Even in this lifetime we see that sometimes devotees, they desist, they give up their devotional practices and go into another endeavor to enjoy this material world. A jsme svědky tady taky mezi oddanými, že někdy oddaní vzdají svoji praxi oddané služby a začnou se věnovat jinému úsilí v rámci hmotného světa. In one sense that's not necessary and we should avoid that, but sometimes even when that happens, Krishna's hand is still there. Prabhupada says right from the very beginning Krishna takes his hand in the person's growth. A i když toto je samozřejmě zbytečná věc, aby to oddaný dělal, tak přesto Kršna pořád ho drží za ruku a vede ho a nezanevře na něj. So even if you do go to the heavenly planets, don't worry. Krishna is still watching over the neophyte, whatever we are, devotee. He's still watching over. A dokonce, když se teda dostanete na nebeské planety, tak se nebojte. On Kršna pořád tam bude s vámi a bude dohlížet na to. You're very lucky. You'll quickly realize what a fool I am. There's no real happiness here actually. A pokud budete velice šťastliví, tak pochopíte, co jsem to tady za hlupáka, když tady nic stejně žádný pořádný štěstí není. One devotee was telling me that, he tried to escape from Krishna consciousness altogether. Jeden oddaný mi vyprávěl, jak se snažil utéct úplně od vědomí Kršny. And he went back to his, previous life style. A vrátil se ke svému předchozímu životnímu stylu. Doing the things he was doing before he had a tendency towards homosexuality. A začal dělat to, co dělal předtím a měl sklon k homosexualitě. And all kinds of heavy music, A různé tvrdé muzice. And everywhere he went, he would meet friends, whatever, in that world, who would start talking about Krishna for some reason.
A vždycky, když se začal takhle kamkoliv šel, začal se setkávat s těmi různými kamarády, tak jim začal říkat o Kršnovi. You go to rock concerts and somewhere there'd be pictures of Ganesh and Vishnu and things flashing on the screens. He couldn't, as Krishna wouldn't let him escape. A najednou byl na nějakém koncertu a tam najednou začali promítat nějaké Ganesha a Vishnu na plátno a tak dále a říkal si, tyho Kršno, já ti neuniknu. After some time he realized this was a futile waste of time. A pak pochopil, že to je úplně hloupý plýtvání časem. Came back to Krishna consciousness. A vrátil se k vědomí Kršny. Krishna is looking out, so even if you do have anyone is engaged in devotional service, neha bikramonashasti patavayanavidite. There's no loss that one will definitely reap the benefits of that service in course when one's learned one's lesson. Takže člověk se pak vrátí a naučí se svoje lekce a začne znovu vykonávat oddanou službu. Když vykonáváme tu oddanou službu, tak nic nestratíme. By putting salt in the sweet rice, it doesn't make it taste very nice. Každopádně, když dáme do sladké rýže sůl, tak to nebude chutnat moc dobře. It's all part of learning a lesson to surrender, giving up every idea of karma and jnana and everything else, which is not the purpose of devotional service. A tak my se učíme vzdávat všech těchto aspektů, jako je karmy, gyány a dalších, aby nekontaminovali naši oddanou službu. Sometimes an aspiring devotee has to, learn the indirect way before. A někdy se neskušený oddaný musí naučit věci nepřímým způsobem. But we shouldn't take it for granted or take that risk or say, we should endeavor for pure devotional service. A neměli bychom ten risk brát na lehkou váhu a brát za samozřejmé, že se zase vrátíme. Měli bychom se od začátku snažit usilovat o čistou oddanou službu. Whether we like it or not, one has to come to the level of pure devotional service to go back to Godhead. Ať už se nám to líbí nebo ne, musíme se dostat na úroveň čisté oddané služby, abychom se mohli vrátit zpátky. Why waste more time? Proč plýtvat další čas? Human life is very rare, very valuable. Lidský život je velice vzácný, má velkou hodnotu. A little bit of austerity, penance in this lifetime for Krishna's service, saving us from goodness knows how many births and deaths in this mature world. A trošku služby pro nejvyššího pána nás může zachránit, ani nevíme před kolika zrozeními. Anything else? Něco jiného? Okay, thank you very much. Thank you, Sankirtan Prabhu. Thank you, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Glories to Prabhupada. Exalted Janananda Maharaja ki jai. Probably see you this evening. Hare Krishna. Jai.